Ahoj lidi! Jedny z častých argumentů, které se objevují v diskuzích o globálním oteplování, jsou vliv Slunce a vliv vzdálenosti Země od Slunce. Podíváme se tedy v tomto videu na mimozemské faktory, které ovlivňují klima na Zemi. Jdeme na to. Typem hvězdy se Slunce řadí mezi žluté trpaslíky s teplotou povrchu kolem 5 ,5 tisíce stupňů Celsia. Její stáří se datuje zhruba na 4,5 miliardy let. A ještě dalších 7 miliard let dále bude zářit. Slunce je hlavním zdrojem tepla pro celou sluneční soustavu. A proto dává smysl předpokládat, že zvýšení jeho výkonu pocítíme na teplotě na Zemi. Podívejme se tedy, jak se vyzařování ze Slunce mění. Slunce září díky termonukleární přeměně vodíku na héliu. Tyto plyny jsou zde ve formě plazmatu, tedy ve formě horkého elektricky nabitého plynu. Z fyziky víme, že pohyb elektrického náboje vytváří magnetické pole. A pohyby tohoto plazmatu způsobují, že Slunce má velmi silné magnetické pole. Jako každý magnet má i Slunce své dva póly severní a jižní. A během jedenáctiletého cyklu se tyto póly prohodí. Během tohoto cyklu Slunce zažívá stav, kterému říkáme sluneční maximum. Při něm je zářivý výkon Slunce větší a jeho povrch velice divoký plný bouří a slunečních erupcí, které vrhají kvanta hvězdné hmoty do okolního vesmíru. Vizuálně sluneční maximum snadno poznáme díky zvýšenému množství slunečních skvrn. Co to sluneční skvrna je? Sluneční skvrna je narušení magnetického pole slunce, které zabrání toku horkého plazmatu na povrch. Proto jsou skvrny studenější a tmavší než okolní povrch. Chladnější sice jsou, asi o 18 stupňů Celzia a mají tedy teplotu kolem 3700 stupňů Celzia, ale stále to není žádný chládek. I přes větší počet slunečních skvrn zbytek bouřícího povrchu způsobí intenzivnější vyzařování ze slunce. Solární minimum je naopak fáze slunečního cyklu, kdy povrch slunce je relativně klidný. Je na něm málo slunečních skvrn a zářivý výkon ze slunce je nižší. OK, to bychom tedy měli Výkyvy ve sluneční aktivitě existují a víme, že jsou pravidelné, cyklické. Jsou ale dost celé na to, aby měly vliv na současné změny klimatu na Zemi? Podívejme se, co říkají data. Na tomto grafu od NASA vidíme několik křivek. Na začátek se věnujeme těm tenkým. Tenká žlutá křivka představuje energii, která dopadne na Zemi ze Slunce. Přesněji řečeno, jedná se o zářivý výkon ze slunce, který dopadne na 1 m čtvereční na vnější hranici atmosféry, a tato plocha je natočena kolmo na dopadající paprsky. Tenká červená křivka nám zase popisuje, jak se vyvíjela průměrná světová teplota. Protože se hodnoty na jednotlivých křivkách často mění, vidíme, že jdou nahoru a dolů, tak se z dlouhodobého hlediska špatně poznává, jestli daná veličina roste nebo klesá. A právě proto zde máme ty tlustší křivky. Ty popisují 11-leté klouzavé průměry. Každý bod na křivce klouzavého průměru vznikl tak, že se zprůměrovaly hodnoty za předchozích 11 let. Klouzavé průměry se používají proto, že dobře ukazují trendy. Vidíme tedy, jestli dlouhodobě veličina roste nebo klesá. Když se podíváme na to žluté ozáření ze slunce, tak vidíme, že v posledních 140 letech se hodnoty slunečních výkonů, které dopadaly na Zemi, pohybovaly v rozmezí, když přivřu obě oči, tak 1360 až 1362 W na metr čtvereční. I při nejlepší vůli, když vezmu v úvahu rozsah 2 W na metr čtvereční, tak proměnlivost dopadajícího slunečního záření na Zemi je zhruba 0,15%, což znamená, že ozáření Země sluncem je v čase víceméně stále. Navíc, ty dva vaty, ze kterých procenta počítám, jsou rozsah, nejedná se o žádný nárůst. Také si můžete všimnout, že za posledních 40 let ozáření země sluncem klesalo, zatímco teplota na Zemi prudce rostla. Podíváme-li se na poslední dva sluneční cykly, tak vidíme, že jejich minima byla nejslabší za posledních 140 let. Paradoxně se tedy nacházíme v období, kdy je naše slunce velmi málo aktivní. Tento graf nám také trochu zkresluje vnímání jednotlivých veličin, protože ten zářivý výkon byl trochu roztažen, aby vůbec bylo možné porovnávat trendy teploty a zářivého výkonu. My se zde totiž díváme na rozsah 2 W na m čtvereční, ale nevidíme těch 1360, které jsou pod nimi. Z dat tedy vidíme, že neexistuje žádný rostoucí trend slunečního výkonu, který by mohl způsobit rostoucí teploty na Zemi. Pod takovým množstvím důkazů nám nezbývá nic jiného, než kapitulovat s teorií, že Slunce je zodpovědné za současné klimatické změny. Dalším mimozemským klimatickým faktorem, který je ale na vysvětlení mnohem těžší než sluneční cykly, jsou Milankovičovy cykly. S jejich vysvětlením bych začal analogií z běžného života. Víme, že to, jaký žár cítíme u ohně, závisí jednak na síle ohně a také na tom, jak daleko od ohně jsme. To je celkem dobrá analogie naší vesmírné situace. Sílu ohně, v tomto případě tedy slunce, i to, jak se mění, už jsme si vysvětlili. Milankovičovy cykly zase souvisí s tou vzdáleností. Milankovičovy cykly ovlivňují polohu Země vůči Slunci třemi základními způsoby. Za prvé Mění tvar zemské oběžné dráhy kolem Slunce. Země obíhá kolem Slunce podráze tvaru elipsy takové sploštělé kružnice. Tvar této oběžné dráhy ale není v čase stály. V cyklu dlouhém asi 100 000 let se díky gravitačnímu působení Jupiteru a Saturnu mění tvar oběžné dráhy z téměř kruhové na trochu více eliptickou a zase zpátky. Za druhé, také Milankovičovi cykly mění náklon zemské osy. Víme, že Země rotuje kolem osy, která není kolmá na rovinu oběhu Země kolem Slunce. To by musela rotovat kolem této tečkované osy, která je kolmá na tuto rovinu. Úhel mezi těmito dvěma přímkami se ale mění, a to v rozsahu 22,1 až 24,5 stupně, a to v cyklech, které trvají zhruba 41 tisíc let. Poslední a asi nejhůře představitelný vliv Milankovičových cyklů na oběh Země kolem Slunce je axiální precese. Co to je? My jsme zvyklí, že pohled na polárku nám ukazuje severní směr. Je to dáno tím, že polárka leží na prodloužení zemské osy. Tím pádem, ať jsme kdekoliv na severní polokouli, tak při pohledu na polárku víme, kde je sever. To ale neplatí dlouhodobě, protože v cyklech dlouhých 26 000 let se mění směřování zemské osy. Proto za pár tisíc let se můžeme dívat na jinou hvězdu, která nám bude ukazovat sever. Logická otázka, která teďka ale může přijít, je, jaký je rozdíl mezi změnou náklonu a axiální precesí. Rozdíl je v tom, že při změně náklonu se mění hodnota úhlu, který svírají osa rotace země a tato čárkovaná osa, která je kolmá na rovinu oběhu Země kolem Slunce. Při axiální precesi se hodnota tohoto úhlu nemění. Při pohledu na obrázek vlevo vidíme, že v každém časovém okamžiku má tento úhel stejnou velikost. Akorát se mění směr, kterým osa míří. Zde je třeba uvést, že mezi vědci panuje schoda na tom, že Milankovičovi cykly způsobují střídání do ledových a meziledových. Tvar zemské oběžné dráhy a směřování zemské osy ovlivňuje množství energie, které dopadne v létě na póly. Obzvláště Arktida pak silně reaguje změnou svého zalednění, což způsobuje střídání ledových a meziledových dob. Důvody, proč ale Milankovičovy cykly nejsou zodpovědné za současnou změnu klimatu, jsou hned dva. Za prvé jsou Milankovičovy cykly příliš pomalé. Doba jejich trvání se pohybuje v desítkách až stovkách tisíc let. Přičemž současné klimatické změny, podle toho, jak je datujeme, trvají zhruba 200 let. Vidíme tedy, že tak rychlá klimatická změna nemohla být způsobena pomalými Milankovičovými cykly. Druhý důvod je ten, že nesedí na časování současných klimatických změn s Milankovičovými cykly. My se totiž v současnosti nacházíme v době meziledové a její vrchol už nastal, a to před tisíci lety. Při pohledu na graf historického vývoje teplot na Zemi vidíme, že jednak už není moc kam s tou teplotou růst a za druhé vůbec nejsme ve fázi, kdyby teplota na Zemi měla růst nějak prudce. To je ale v přímém rozporu s tím, co v současné době pozorujeme v atmosféře. Pojďme si tedy zrekapitulovat, co jsme se dnes dozvěděli. Věnovali jsme se cyklům slunce, které si každých 11 let projde svým maximem a minimem tedy obdobími, kdy vyzařuje nejvíce a nejméně energie. To má samozřejmě dopad na energii, která ze Slunce dopadne na Zemi. Ukázali jsme si ale, že i přes svoji cykličnost je množství energie, které ze Slunce dopadne na Zemi, relativně stále. Množství této energie během posledních 40 let klesalo. I přesto, ale teplota na Zemi rostla. Kvůli tomu a dalším důkazům jsme vyloučili sluneční cykly jako příčinu současných klimatických změn na Zemi. Dalším mimozemským klimatickým faktorem jsou Milankovičovy cykly, které ovlivňují parametry oběhu Země kolem Slunce. Milankovičovy cykly ovlivňují tvar zemské oběžné dráhy kolem Slunce, náklon zemské osy rotace a směřování této osy. Tyto cykly mají v dlouhodobém horizontu obrovský vliv na naše klima, protože způsobují střídání do pladových a meziladových. Protože tyto cykly ale trvají desítky až stovky tisíc let, tak jsou příliš pomalé na to, aby způsobili současné klimatické změny. Díky za zhlednutí videa až sem. Pokud se ti líbilo, můžeš mu dát like. A protože záměrem celé této série je dodat fakticky podklad k společenské diskuzi o globálním oteplování, tak budu rád za jakýkoliv komentář pod video, za rozvinutí diskuze. Jenom na sebe u toho buďte prosím slušní, nepoužívejte argumentační fauly a budu se těšit na slyšenou u dalšího videa.